ještě tři. Školní teploměr může naměřit až 12 stupňů, častěji ale ukáže 3 až 7 stupňů Celsia. Jsou to zprávy a Kateřina Palajová. Zprávy o smrti Miroslava Žbirky plní tuzemská média. Legendární zpěvák a kytarista podlehl v 69 letech komplikovanému zápalu plic. Prvnímu slovenskému zlatému šarita se dnes připomíná Česko i Slovensko. Pokračuje reportérka Markéta Imochová. Dobré ráno. Miroslava Žbirku znali všichni už přes dívkou Meky. Získal už ve 4 letech, když přijeli na Slovensko kanadští hokejisté. Žbirka vzpomíná, že se hodně z nich jmenovalo Mek. Sám měl díky matce Angličance anglicky a tak mu začali přes dívku postupně říkat prakticky všichni. Jeho hudební dráhu navíc ovlivnili i Beatles a hlavně zpěvák Paul McCartney. S tím se Žbirka potkal osobně v Praze. Bývalý člen Beatles mu zahrál svůj píseň Polonii, kterou pak Meky zahodil na jedno ze svých alb. S Beatles ho pojilo i legendární londýnské nahrávací studio Abbey Road. Nahrál několik svých písní, včetně poslední desky z roku 2018. Markéta Imochová, Rádio Impuls. O nových opatřeních proti šíření epidemie jedná rada vlády pro zdravotní rizika. Její závěry by měly zítra posoudit ministři na mimořádném zasedání kabinetu. O jakých návrzích budou dnes členové rady diskutovat, není známé. Podle vyjádření premiéra Andreje Babiše ale není vůli uzavírat celé země. Kabinet podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha nemůže nařizovat uzávěry bez nouzového stavu, proto on režimová opatření, která chce dále zpřísňovat. Sílící epidemie se ukazuje ve 13,5 tisících nových nakažených za včerejší den. Realistická očkovací kampaň proti covidu je zcela na místě. Imunolog Václav Hořejší si myslí, že pokud skutečných pacientů z covidárií mohou veřejnost přijmět k vakcinaci. Nesouhlasí s tvrzením rektora ČVUT Vojtěcha Petráčka, který napsal, že kampaň je doslova nechutná a měla by se stáhnout. Imunolog Hořejší v našem pořadu Tomaševský Impulze řekl, že se obává, že ani šokující obrázky z nemocnice některé lidi k vakcinaci nepřesvědčí. Že u nás jsou někteří lidé už tak otrlí a tak, promiňte, že to slovo použiju zblblí, že na ně nezabere vůbec nic. Prostě to je úplně iracionální chování, když lidi odmítají očkování. Proč nevěří proboha expertům, světovým expertům? Imunolog Václav Hořejší připomíná, že úmrtnost na koronavirus je 2%, u rizikových skupin se pohybuje kolem 10%. S ohledem na růst covidových hospitalizací se podle Hořejšího blíží naše nemocnice do kritického stavu. Lidé si dnes na řadě měst v Česku připomenou památku válečných veteránů. Hlavní pětní akt se tradičně uskuteční na pražském Vítkově.